Čau párci, já vás zdravím u novýho videa, zdravím vás tady určitě i moji kamarádi One and Only Minkin, legendary, tady vám zamává a tady můj kámoš Mimoň, který je furt teďko se mnou. Chtěl bych se vám hnedka na začátku omluvit, že teďko 2 týdny nebylo nový video, protože teďko se v nějakém mojím osobním životě dějou prostě takové věci, z kterých nejsem nadšený, nemám vůbec náladu nějak něco natáčet nebo tak prostě. A nechci na vás přenášet nějakou negativní energii a tohleto, protože k tomu YouTube není. Chci mít ten kanál, aby vám dělal radost, aby jste byli pozitivní a takhle. Takže budu se snažit na to zapracovat určitě. A říkal jsem si, že vám rovnou tady v tom videu odpovím na 2 otázky. Nevím, kde jste tu první úplně vzali, což je, jestli jsem měl bouračku. Jestli jsem boural, jako neboural jsem, nevím, čím bych boural, když teďko už skoro 2 měsíce nejezdím, protože Golf je na opravě a Tečko je nepojízdný taky, to je rozdělaný, že jo, obě 2 auta. Takže bohužel vás asi zklamu, neměl jsem, nevím, jak jste na to přišli. A druhá otázka, častá, pod videama i na livestreamech a takhle všude, je ta, co mám za auta. Já už jsem to tam na to odpovídal, ale už mě to nebaví odpovídat, tak jsem říkal, že o tom udělám samostatný video o nějakým mojem bývalým vozovým parku. Odpovím vám na to, takže bych se do toho pustil. Minkine, nelízej se tady. Mlaska. Takže vždycky tady někde asi uvidíte prostě fotku. Já si sednu takhle trošičku shaderem tady ke kámošovi, protože tady, abyste měli místo, abych nezaclonil takhle Minkina tady, protože ten si tady zaslouží taky bejt, jo, koukejte na něj, jak tady chce bejt. No, vyloženě ho to baví. Moje první auto byl Golf 3, 1.4. Bylo docela šílený auto. Bylo to natuněný, typický natuněný Golf. Měl to zabařený liště, což bylo úplně hrozný, jako jo. Já nemám fotku teda, kdy jsem ho přivez, ale byl na tom sportovní podvozek, totálně tvrdý. A takže to se dávalo pryč, dávalo se tam i servo, protože to nemělo servořízení, což bylo naprosto úplně děsivý tenkrát pro mě. Takže mám rád pohodlí a tak, jako v autě, když se nemusíte jako s tím prát a tady teda moc posilka nejsem a tohle. Takže bych to možná ani neukočíroval, jako když bych parkoval. Takže proto jsem volil vlastně, že se tam nechá dodělat servořízení. To dělali tenkrát tady kluci z Děčína, takže to vyndali motor, nějak to dali dohromady a to auto vypadalo ve finále nějak takhle. Vlastně dal se tam originální podvozek, světla se tam nechávaly ty tunérsky a to nebylo zase tak hrozný. Ale prostě nějak se ty lišty, protože to nebylo ani jako zahlazený pořádně a tak, tak to se udělalo. Tam byla jedna taková typická věc jako u toho Golfu, co se mi stalo jednou, to už taky nechci moc zažít. Že když se dávala jednička, tak tam byla špatná kulisa, jo. A když se dávala jednička, tak tam šla dát úplně lehce, tam šla dát zpátečka, protože v těch Volkswagenech to většinou je prostě, že máte jedničku a tak stejně akorát ji musíte zatlačit a dáte tam jakoby zpátečku. No a tady to šlo bez toho zatlačení, takže prostě se mi stalo, já jsem dojížděl ke kruháči, podřezuju, že jo, tohle, no a místo jedničky jsem tam dal zpátečku, takže docela rachot, dobrý. A potom se to teda poslal pryč, to auto. Další auto, to byl velký omyl, to byl Opel Vectra, to byl taxikář nějaký bejvalej, jako to auto. Mělo to kůži teda, jo, a mělo to dřevěnou řadičku, prostě jako správný taxikář. Bylo to jako hodně na pánka, si myslím, to auto, ale bylo to totálně schnilý, to auto, jo. To bylo neskutečné, to mělo Prahy normálně prorezlý a tohle to úplně, no, bída. A to se mi tenkrát stalo, že tam jakoby vyrezly brzdový trubičky, tam byly jako brzdový trubičky nějak nebo co. A já jsem prošla pedál až na podlahu a teďko jsem jel z kopce a nemohl jsem to dobrzdit, takže já tam kvaltama to tam dobržďoval tenkrát, to jsem si ještě vzpomněl, jakože tady to je dobrý udělat, no, takže pak se to nechalo udělat a poslal se to pryč, to auto, protože to bylo hrozný. No a další teda auto, to už bylo takový to lepší nějaký, tak jsem měl Mondeo, to mělo tuším 2 litr naftu, TDDI, ten transitácký motor, takový ten hlučnej, ale jelo to docela. A bylo to hrozně moc pohodlný to auto a Mondeo i velký jako. A tady to vypadalo fakt hezky, když jsem to jakoby dal nějak dohromady, takže jsem s tím byl i nějak spokojený. Ale mám jenom jednu fotku, takže. Potom jsem měl na chviličku, jsem měl Fabii 1.2 HTPčko, což jako docela dobrý asi do města, ale na nějakou další cestu nebo tak si to neumím představit, protože to je hrozně nekomfortní auto a malý.
ale do města úplně super, nebo na, jako první auto na naučení nebo takhle, si myslím, že super. Na závodění a na jízdu do kopců to moc není, takže to šlo taky pak pryč. Pak jsem se teda začal nějak vracet už zase těm Volkswagenům a naskytla se mi docela dobrá koupě Golfa 2. Byl to jako fakt hezký kousek, co si vzpomínám a co jsem jako koukal na těch fotkách, co mám, co jsem jakoby dochoval. Vlastně má to stejný sedačky, ty GTDčkový, jako mám teďko já v tom Golfu 2, co mám. Opravdu to bylo hezký auto, nebylo to nikde zrezlý, na té kastli nic absolutně nebylo, akorát tam byl problém pro to, potom to, když já jsem to udělal to auto, úplně jsem si to vyšperkoval a tohle, tak pak jsem šel na evidenčku, že to přehlásím, protože tenkrát se to ještě nemuselo dělat, jakoby, že to nebylo takhle, že to musíte udělat v tom městě. Takže jsem to měl v polepřevodu, dělal jsem na tom a tohle, udělal jsem auto. No a evidentně mi řekli, že mi to nepřihlásili, že tam nesedějí čísla motoru. Říkám, no super, co s tím teďko, takže jako byl jsem z toho docela špatný, protože auto udělaný a tohleto, ale zase nelegálně to přihlašovat nebo tohle, to se mi nechtělo. Takže jsem to prodával s tím, že to prostě nejde přihlásit, že tam je jiný kód motoru, nějaký pán si to odvez tenkrát do Prahy, tuším. Mě docela zajímalo, jestli to jezdí to auto nebo tak, protože to opravdu nebylo schnilý nic ten Golf. No, já nevím, co to už ani bylo za rok, možná 87 nebo něco takového. Potom teda jsem vlastně od táty známýho jsme kupovali Passata B5, takovýho modrýho, to mám taky jenom jednu fotku, nevím kam se to všechno podělo úplně, já jsem toho měl docela dost. To byl teda 1.9 81 kW se 4-stupňovým automatem, že bylo úplně šťastný, ale jako takový jedno lepší auto to bylo určitě, jedno z těch lepších aut, který jsem měl. Mě tenkrát bylo nějakých, já nevím, nějakých 19 možná nebo 20, takže to bylo docela fajn, si myslím, pohodlný auto, já tam jsem se zrovna jakoby zamiloval do Passatu, že říkám, to je prostě auto, který mi vyhovuje, který mi sedí úplně. Takže tam pak jsem se posunul dál na 2,5, to byla taky za docela dobrý peníze, na ta 2,5 B5, bylo to vlastně s Tiptronikem, což je docela vražda kombinace. Byla to 2,5 110 kW, ten z těch horších motorů, a Tiptronik taky není úplně správná volba, jo. Takže to je fakt kasička potom ve finále. Ale to auto vypadalo hezky, až na zadní dveře, které byly orezlý, to bylo jediný špatný na tom autě. A to auto opravdu vypadalo hezky a už jsem si to začal dělat k nějak obrazu svýmu. Měl to americkou značku a takovýhle věci, takže chromový lišty jsem tam dodělával a takhle, takže to pak bylo hezký a ta barva je úplně nádherná, to se mi líbí do dneška. Potom teda další Passat, co se mi naskytla koupě zase za dobrý peníze od kamaráda, tak byla 2,5 opět, ale to už byl ten lepší motor, to už bylo 132 kW, teďko nevím označení, ale 132 kW 4Motion a byl to 6-kvalt manuál. Což bylo jako hrozně super kombinace úplně, protože výkon, zvuk a ten manuál, to bylo opravdu super i na tu 2,5 a na to nedám dopustit. Nevím, proč na tady ten motor všichni nadávají, jakoby, že to berou asi jako 2,5 jako celkově, ale tady ta 2,5 byla super, ta už měla vychytaný i ty mouchy jako a tak. A až na tu větší spotřebu, to bylo fakt super, jako to, tam už začaly moje první úpravy tak nějak jako lepší na těch autech, že už jsem si to fakt upravoval, jako vlastně dával jsem pozičky, zase americký značky, potom jsem nadával jinou barvu na kola a takhle, takže to auto už taky vypadalo jinak a ve finále jsem tomu dával vlastně nárazník americký, vlastně bez toho výlisu na značku, takže to taky vypadalo trošičku jinak, to bylo docela hezký, to se mi líbilo opravdu. No a potom se mi naskytla vlastně jakoby výměna tohodle tady tý 2,5, protože ta vypadala fakt hezky, byla v nádherném stavu jako za 1,9. Jel jsem tenkrát proto do Prahy a to byl ten Passat, který ho prostě znáte vy z těch videí a který se vám tak líbil. Musím vám říct, že když jsem ho dovez, nebo když jsem tam přijel na to parkoviště a měl jsem to s ním vyměnit, tak říkám, hele, tohle prostě ne, jako. To je totální šrot jako to auto a to mi za to nestojí, jako já ti tady dám prostě super auto, prostě který je v nádherném stavu jako naleštěný prostě a tohleto jako mechanicky prostě funguje jak má a tohleto a on mi prostě přivez auto, který bylo úplně jako zašlejlák a tak vevnitř špinavý a tohleto jako fakt hnus to byl a navíc tam byly na motoru silem bloky jako utrhaný brzdy úplně špatný a plno věcí jako tam bylo. Takže nakonec jsme se teda dohodli, že si z toho mojeho, z toho Passata vemu kola, navigaci a nějaký ještě věci a ještě mi doplatí peníze, takže s tím, že si to odvezu potom. Takže jsem si to odvez
A tam začala už jakoby nějaký ten projekt, jako do kterého jsem začal investovat jakoby docela dost peněz a času hlavně. Takže jsem začal stavět toho pasa, který ho znáte a který se vám tolik líbil. A myslím si, že tam je odvedený kus práce, jako, protože když na to koukám, tak to bylo jako neskutečný. To auto mělo až snad na vyhřívaný přední sklo a na ten pomat, který jsem nestihl dodělat, tak to mělo snad plnou výbavu úplně, co jsem tam dodělal. Že tam byl vlastně nakombinovaný vnitřek, ten jsem měl úplně komplet celý venku, tady vám hodím fotku zase. Vlastně já jsem chtěl dávat, tam byl polokůže, tam byla černá a já jsem tak chtěl dávat béžovou, ale ve finále jsem se rozhodl, že nakombinuju ty dva, který jsem měl, ty interiéry, protože já jsem sehnal potom ještě jednoho Passata a vlastně jsem to nakombinoval dohromady a vznikl z toho interiér úplně nádherný, jako že vždycky na to každý koukal, že to je opravdu hezký a tak. Takže to se mi líbilo, navíc jsem byl s tím jedinečný, že to tady jako nikdo nemá, asi si myslím, to bylo docela to. A měnit stropnici se střešním oknem v sedanu jako Passatu, to vám řeknu, to je nadlidský úkon. 3/4 hodiny jsem tam s tím laboroval, než jsem to dostal ven, jo. Nakonec to šlo předníma dveřma, jako jo. A musel jsem jí trošičku přihnout, aby se nezlomila a tak. To na to nezapomenu nikdy, jo. To bylo jako fakt jako top. Pak vlastně jsem na to dával podvozek nějaký, to bylo už jakoby ke konci, to byl minulý rok, vlastně nějak tady tou dobou jsem to začal řešit. Kola jsem si leštil, OZ-a, Opery. To auto, když vám to tady hodím pro porovnání, jak to vypadalo, tak si myslím, že je to úplně nebe a důlia, to auto úplně prokouklo a opravdu to vypadalo hezky. Akorát tomu chyběla vlastně ta americká značka, do které jsem to chtěl dotáhnout a kufr vlastně zadní, který mám do dneška. Jestli byste někdo chtěl kufr na B5,5 Passata na sedana, tak mám když tak americký s výlisem. To ještě mi to tam leží, takže toho bych se rád docela zbavil, protože mi to je už k ničemu. A tady to auto bylo asi nejlepší auto, který jsem měl, asi, ne asi, ale určitě, jako, protože jsem ho fakt měl rád a už jsem k tomu měl nějaký vztah a tak, ale bohužel rozhodl jsem se jít dál a pořídit téčko, takže Passat šel pryč. Mezitím jsem ještě, jak jsem měl téčko, tak jsem potřeboval něčím jezdit, takže jsem pořídil Golfa 3 bílýho v kombíku, byl za dobrý peníze, takže toho jsem pořídil, chvilku jsem s tím jezdil. Potom jsem teda pořídil, jak už víte, Golfa 2 GTDčko, 1.6 turbo diesel s intercoolerem. Takže to je můj vozový park, jako který teďko jako nějak tak je a byl. To by bylo asi všechno k tomuhle. Já doufám, že vás to nějak nenudilo nebo tak. Ještě tady vám ukážu, že pracuji na merči, mám tady pár samolepek, to bude dostupný na mojí facebookové stránce potom. Tam se to dozvíte, já to tam nahodím, až bude všechno ready, trička a tak, tak tam se to dozvíte, co a jak pro to udělat, abyste je dostali, třeba jestli budete mít zájem. A nezapomeňte mě sledovat teda na sociálních sítích, Instagram, Facebook, Twitter. A já se s váma asi loučím u dalšího videa, budu se snažit nějak co nejdřív něco vydat. Ale jak říkám, nechci na vás působit nějak jakoby negativně a takhle, takže tak. Moji kamarádi se tady s váma rozloučí, minkinku, no, zamávej. Tak hodnej. A tady můj kámoš, Mimuň, on taky zamává. Takže čijte se hezky a ahoj.